Vaše dítě nastoupilo do české školy. Možná si říkáte, jak mu mohu pomoci, když neznám jazyk, nerozumím systému, nebo nestíhám sledovat, co se ve škole děje? Toto video je pro vás. Ukážeme vám konkrétní věci, které můžete udělat doma i ve škole, i bez znalosti češtiny. Toto video je součástí série Migrant Kids at School, sady informačních videí pro rodiče, jejichž děti začínají chodit do české školy. Chceme vám pomoci zorientovat se ve škole, v české kultuře i v každodenním životě. Nejdůležitější věc, kterou pro dítě můžete udělat, není pomoc s matematikou ani s češtinou. Je to stabilita a pocit bezpečí doma. Dítě, které přišlo do nové země, zažívá obrovskou změnu. Nový jazyk, noví spolužáci, nová pravidla. Potřebuje vědět, že doma je vše v pořádku a že vám na něm záleží. Prakticky to znamená, vytvořte mu pravidelný denní režim. Stejný čas vstávání, stejný čas oběda, stejný čas na učení. Předvídatelnost dítěti pomáhá v době, kdy je vše nové. Rutina je jako kotva. Zajistěte mu i klidné místo na učení, stůl, dostatek světla a klid. Nemusí to být velký prostor, ale mělo by to být místo, kde se dítě může soustředit. Nemusíte rozumět česky, abyste se mohli zajímat o to, co dítě ve škole zažívá. Zájem rodiče je pro dítě mnohem důležitější než znalost jazyka. Každý den se dítěte jednoduše zeptejte. Co tě dnes bavilo? Stalo se něco zajímavého? Našel sis nové kamarády? Naučil ses něco nového? A poslouchejte. I když nerozumíte všemu, dítě cítí, že vám na něm záleží a tomu dává odvahu pokračovat. Pokud dítě mluví vaším rodným jazykem, povídejte si doma v tomto jazyce. Je to naprosto v pořádku a pro dítě důležité. Silná mateřština pomáhá dětem učit se i druhý jazyk. Pomožte dítěti vytvořit jednoduchý rituál po škole. Například dítě přijde domů, dá si svačinu a krátký odpočinek. Napíše úkoly a poté má volný čas. Tento rytmus dítěti pomáhá přejít ze školního do domácího prostředí. A co dělat, když nerozumíte úkolům? To je naprosto běžná situace. Vaše role je dítě podpořit, být přítomni a ukazovat, že je důležité. Pokud dítě neví, jak na úkol, pošlete zprávu učiteli přes školní aplikaci. Pokud má dítě opakovaně potíže s určitým předmětem, neznamená to, že je špatné. Znamená to, že potřebuje více podpory. Domluvte se s učitelem, ten může dítěti doporučit doučování nebo jinak pomoci. Je důležité nezapomínat dítě chválit za snahu, ne pouze za výsledky. V novém jazyce, v novém prostředí je každý malý pokrok obrovský úspěch. České školy používají online systém nebo aplikaci. Ta se nejčastěji jmenuje Bakaláři. Přihlašovací údaje dostanete od školy na začátku roku. Uložte si je, budete je pravidelně potřebovat. V Bakalářích najdete rozvrh dítěte, aktuální známky ze všech předmětů a přehled docházky, tedy kdy dítě chybělo a zda má omluvenou absenci. Také zprávy od učitelů a třídního učitele, nebo domácí úkoly a důležitá oznámení. Doporučujeme se do bakalářů podívat alespoň jednou týdně. Pokud si se školní aplikací nevíte rady, požádejte školu o pomoc s nastavením. Mají s tím zkušenosti a pomohou vám. Komunikace se školou je vaše právo i povinnost.
Učitelé jsou zvyklí pracovat s rodiči, kteří nemluví česky, a většina škol najde způsob, jak se domluvit. Nejběžnějším způsobem komunikace je zpráva přes bakaláře. Krátká, písemná. Učitel odpoví také písemně. Nebo e-mail třídnímu učiteli. Adresu najdete na webu školy nebo v aplikaci Bakalářích. A osobní schůzka. Jen si ji domluvte předem, kdy učitelé mají konzultační hodiny. Pokud nemluvíte česky, máte několik možností. Můžete si napsat zprávu s pomocí překladače, například Google Translate nebo DeepL. Fungují dobře pro základní komunikaci. Nebo si sebou na schůzku můžete vzít tlumočníka, například přítele, který mluví česky, nebo i profesionálního tlumočníka. Máte také právo požádat školu o jednodušší vysvětlení nebo o komunikaci v jiném jazyce. Nebojte se kontaktovat školu jako první. Učitelé ocení, že se zajímáte. Jednou nebo dvakrát za rok škola pořádá třídní schůzky, tedy setkání rodičů s třídním učitelem. Termín najdete v bakalářích nebo vám ho sdělí škola předem. Na třídní schůzce se dozvíte, jak se dítěti daří, jaké jsou jeho silné stránky, anebo kde potřebuje zlepšit, a také, co škola v nejbližší době plánuje. Pokud nemluvíte česky, přijďte i tak. Vemte s sebou tlumočníka nebo si předem připravte otázky přeložené do češtiny. Přítomnost rodiče na schůzce je pro dítě důležitá. Ukazuje mu, že škola je pro vás priorita. Někdy se stane, že dítě do školy nechce. Odmítá mluvit o škole nebo se zdá smutné. To může mít různé důvody. Například nerozumí látce, nemá kamarády, cítí se vyloučené nebo se setkalo s nepříjemným chováním spolužáků. Nejprve si s dítětem promluvte v klidu a bez tlaku. Zkuste otevřené otázky, jako co tě trápí? Je někdo ve škole, kdo tě trápí? S kým se ve škole kamarádíš? Pokud máte podezření na problém, kontaktujte třídního učitele co nejdříve. Popis situace pošlete písemně, přes bakaláře nebo e-mailem, aby byl zaznamenaný. Pokud problém přetrvává, škola má výchovného poradce nebo školního psychologa, kteří jsou tam právě pro takové situace. Jejich služby jsou zdarma a jsou vázáni mlčenlivostí. Pokud se dítě setká se šikanou nebo diskriminací, máte právo věc řešit s ředitelem školy nebo s Českou školní inspekcí. Nejlepší věc, kterou pro své dítě můžete udělat, není znát češtinu dokonale, ani rozumět každé látce ve škole. Je to být přítomni, zajímat se a dát dítěti najevo, že jeho vzdělání je pro vás důležité. I malé kroky mají velký dopad. Pravidelný rozhovor o škole, pohled do bakalářů jednou týdně, e-mail učiteli, když něco nevíte. To všechno dohromady vytváří prostředí, ve kterém může dítě růst. Podívejte se i na další videa ze série Migrant Kids at School. Děkujeme, že jste se dívali. Naschledanou!